Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa z novinek ze hry Fortnite Battle Royale. Takže jdeme rovnou na to. Takže, možná jste si toho všimli, ale ve hře je nové RPGčko, které ovládáte prostě. Nevím, jak přesně se ovládá, ale prostě ho můžete ovládat, tu raketu, co z toho vystřelíte. Každopádně, jsou tady nové skiny. A možná bude nová zbraň, jo, ale to je ze Save the World, takže tohle je spíš takový fake. Takže máme nové skiny a pak pravděpodobně, z velké pravděpodobnosti, přidají weapon customization a můžeme se potom mrknout i na další koncepty. Takže jdeme se podívat na tyto skiny, co tady jsou, vypadají hodně hustě, new skins, výborně. Přidali tyhle ty vlaječky, ptali jste se mě na to, jak je získat. Teďka momentálně nezískáte, protože tyhle vlaječky máte za to, když jste si koupili Wukonga, tak on tohle měl jako baťůžek, tohle měl jako prostě na zádech. Tak tohle je k Wukong skinu, potom v obchodě je tenhle ten hustý skin, který si chci koupit, až budu moct. A tohle je taky v obchodě teďka tenhle krumpáč. Pak tady máme glidery, tady to bude něco jako ten valentýnský medvídek, jo. A pak tady máme takový set na Reapera. Jo, a potom samozřejmě velikonoční, který by měli asi vyjít v pondělí, to tak typuju, že jo, protože v pondělí jsou velikonoce, tak tady bude krumpáč, tyhle ty ohýzdní skiny a potom mají backpack. Máme novýho astronauta a potom nějakou závodnici, což není až tak moc hustý. Tady je máme víc rozepsaný a tady by měly být ještě víc ukázané, jo. Tady mám Midnight Ops, rare, to je modrá, je modrý, ale stojí 1200. Pak máme Raven, legendary. Jo, za 2000 to by odpovídalo, ten skin vypadá hodně brutálně. Samozřejmě Rabbit Raider, no prostě, jo, králík růžovej, no to si fakt kupovat nebudu, stačí mi můj růžový medvěd. Epický, to je 1500 a pak další epický za 1500. Dark Vanguard, no, ten vypadá jako ten skin z Battle Passu, nevím, co je na něm tak hustýho, ale je legendární. A pak je VIP. Whiplash asi, to je na ten závodní glider, to tak vidím. Ale vypadá to, že celý bude v latexu asi nějak, má dobrý vlasy. Uncommon, což znamená, že bude zelený tento skin. Pokud tenhle skin bude zelený, tak bych se ho koupil, protože vypadá jako pěkně takhle na tom splash artu. Dark Void, no jasně, to je úplně jak od toho Dark Voyagera, nebo jak se jmenoval. Tenhle backpack vypadá hodně slušně na toho, tady na tohohle Ravena, na tohohle Havrana, dále vajíčka, jo, jasně, Real Flex, no ty vyšly na Wukonga, ty si nemůžete teďka koupit, kdo ví, jestli vůbec někdy půjdu koupit ještě, spíš tento rok už asi ne, pokud budou vydávat skiny v takovéhle rychlosti, jsem si myslel, že už jim pomalu začnou docházet nápady, ale ne, oni ty skiny furt vydávají, pak samozřejmě, jo, tady logo NASA, glidery, Raven, no, glider, z kříly, to bude hustej, rare, takže nebude ani tak drahej. Tyhle jsou epický a tenhle by měl být modrej a tyhle by měly být teda fialový za 1500 a tenhle za 800, což je slušný. Tohle taky stojí 800 a tohle taky 800. Takže tady máte ukázané ceny těchto všech skinů a teď jdeme na to, co vás zajímá asi nejvíce z tohohle videa. Tady je koncept, který možná bude ve hře, a to je weapon customization, jo? To určitě znáte z různých jiných her, nevím, jestli je to v Call of Duty, myslím si, že to je v tom multiplayeru, kde si na ty zbraně dáváte prostě vlastní skiny a tady můžete vidět, že prostě si na to můžete dát různé skiny, jo? Ale i design, ale i skin, jo? Prostě tady si máte rovnou ukázaný skar, jak by to mohlo fungovat, že byste si prostě určili ty barvy a tak, no, protože nic jiného byste si na to určit nemohli, takže jenom barvičky, což vypadá hustě, vypadá to hodně hustě, je to hodně zajímavý, a pokud by to našli nějací hráči, jo, jestli by to měli v tom skinu, ve kterým to našli, nebo jestli by se jim to přeměnilo na ten skin, který mají oni, a ukázalo by se, cože, ukázala by se přetvořená zbraň, jenom pokud by byla ekvipnutá. Nebo jako to myslí, jakože jestli by byly aj na zemi. No, to jsou dobré problémy tady tohle. Jestli, když najde hráč, tak jestli prostě bude v tom normálním standardním skinu, já nevím.
Já nevím, já bych to udělal jako u H1Z1. Prostě když najdete někoho jiný skin, tak ten by vám měl zůstat. A potom si, když tak dát pravý tlačítko a přeskinovat. Asi takhle bych to nějak viděl. A nebo by se, jasně, kdyby se to dropnula ta zbraň, tak jestli by se ta zbraň vrátila do své normální podoby. To je taky dobrá otázka, já bych to nechal spíš s tím skinem, no. I když zase by tam bylo až moc barev. A co tady máme dál? Jo, to je to, co jsem tady říkal. Že prostě, kdyby to nějaký hráč dropnul, tak jestli by to mělo tu kustomizaci, kterou on tam dal, nebo jestli by to mělo kustomizaci tu, kterou tam dal ten druhý hráč, nějaký jiný. Třeba když vy to vezmete, jestli se vám to přetvoří na vaše. No, tenhle koncept je zajímavý rozhodně, napište mi, co si o tom myslíte vy. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte vy, jestli byste něco takového chtěli vidět. Každopádně, co máme tady ještě dál? Dál je tady ještě jedna věc, která tady není ukázaná, myslím. A to je, vy jste mi psali o pravděpodobném meteoru, který má spadnout na konci Battle Passu na Tilted Towers a zničit je. Prej tomu napovídají ty vesmírné skiny, které máte v Battle Passu. A jo, to je tak nějak všechno, co tomu napovídá. Já jsem si to nečetl. Ano, o téhle teorii jsem slyšel, nebo jako přijde mi, že by to mohla být jako možná teorie, že zničí Tilted Towers, protože kdysi dávno říkali, nevím, jestli to bude někde na téhle stránce, ale kdysi dávno říkali, že prostě zničí Tilted Towers a nahradí to takovou pevností, takovým hradem. Což je možný, že by to mohli udělat tím způsobem, že na konci tohoto peče by prostě na Tilted Towers spadl meteor a zničil by Tilted Towers. Bylo by to hodně hustý a dávalo by to i smysl, protože by to zapadávalo do tohohle Battle Passu s kosmonauty. Takže já si myslím, že to je i možné. Epic Games jsou rozhodně jako lidi, kteří by něco takového určitě udělali. Takže si myslím, že něco takového možná můžeme očekávat. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte vy. Každopádně tohle by byly všechny novinky, které jsem vám chtěl ukázat. Doufám, že se vám líbily. Pokud ano, určitě dejte like, popřípadě odběr, pokud ještě nemáte. Napište mi do komentářů něco pěkného. Mějte se hezky a ahoj!